Dobrý den. Dneska bych si s váma chtěl povídat o tom, pro koho jsou vlastně vůbec vhodné investice do nemovitostí a kdo by možná přece jenom raději měl hledat nějakou jinou cestu. A ke mně, když klienti jako přicházejí a říkají, chci investovat do nemovitostí, tak vlastně na začátku si povídáme o tom, co si od toho představují a proč to jako chtějí dělat. A to, na co já se jako specializuju a to, s čím jako umím lidem poradit, jsou nějaké dlouhodobé investice do nemovitostí, které mají vést k finanční nezávislosti. A to, jak já investice jako vnímám, jak se jim věnu, není cesta ke zbohatnutí. Prostě není to cesta, jak dosáhnout toho, že za 2 roky bude mít takhle v garáži Porsche, Ferrari a Aston Martin. Ta moje cesta je o tom, že až dojdete jednou do důchodu, a teď neřeším, jestli jako to bude ve vašich 65, 55 nebo 50, takže budete mít kvalitní zdroj pasivního příjmu. Z čehož vlastně jako vyplývá a celý to jako vnímání té věci. A nějaká časová dotace. A to sice prostě potřebujete jako opravdu mnoho let na to, aby ty investice, tak jak já je dělám a tak jak je vlastně dělá konec konců drtivá většina lidí, a dávaly smysl. Ten jako úplně minimální časový horizont je někde na úrovni jako 15 let, ale mnohem častěji se bavíme o horizontech 25, 30, 40 let. To, co já říkám, je, kupte si nějaký investiční byt, zafinancujte ho hypotékou a během toho vašeho produktivního věku se ta hypotéka splatí a v jednu chvíli prostě bude splacena a všechno to nájemný, který doteďka jako krmilo tu hypotéku, najednou jako bude krmit vás a vám každý měsíc budou přistávat na účtu nějaký jako tisícovky nebo desítky tisíc, který s minimem práce vám vytvoří jako krásný pasivní příjem. Proto, aby do tohohle jste se mohli vrhnout a mělo to co možná největší efekt. Já mám takový jako 4 hlavní pravidla, podle kterých do toho doporučuji lidem jít a nebo nejít. Jo. To první pravidlo logicky vyplývá z té časové dotace, kterou je potřeba. Prostě je-li vám 55, je-li vám 60 a víte, že za chvilku jdete do důchodu, tak ty investice, tak jak já je dělám, pro vás spíš nejsou vhodný a hledejte buď jiný typ investic do nemovitostí, anebo úplně jiný typ jako investování obecně. To, co dělám já a to, co mě dává jako největší smysl, je začít s těma věcma někde mezi 30. a 40. rokem, kdy člověk už je v životě trochu jako usazený a tuší, jestli chce velkou nebo malou rodinu. Velmi často má nějakou alespoň základní cestou pořešený to vlastní bydlení a zároveň i kariérně je už někde jako posazený a trochu tuší, jestli bude vydělávat spíš 20 tisíc nebo spíš 200 tisíc. Tak mezi tím 30. a 40. rokem tyhle věci se většinou jako docela ustalujou a člověk už se pak jako trochu víc může rozhlídnout a trochu víc jako přemýšlet do budoucnosti a zároveň má spoustu času do toho důchodu ty věci vyřešit. Tak tam jako první pravidlo prostě ideálně mezi 30 a 40. Cokoliv dřív je super, dvakrát super, a cokoliv později znamená mnohem víc energie a peněz, který do toho budete muset vložit, abyste dosáhli stejného výsledku. To druhé pravidlo a říká, je ideální, když máte těch 20% z vlastního na tu investiční nemovitost a 80% zaúvěrujete. A proč jako vlastně ty věci úvěrovat? No logicky, protože vy nepotřebujete ty peníze vydělávat jako teď hned, vy je chcete mít v době té vaší finanční nezávislosti, v době toho důchodu a pokud máte prostě ten cash velký, tak si těch bytů kupte na tu hypotéku jako několik. Je to mnohem šťastnější, než mít jeden byt, protože ono časem se to jako stejně všechno sejde, jo? Prostě stejně ty hypotéky se doplatějí a ten příběh jako vlastně bude mít téměř totožný konec, ať jste na začátku dali hotovost kompletní nebo 20%.
A ta 20% hotovost, spousta lidí jako si řekne, jo, ale v Praze prostě peníze, nebo stojí byty jako strašný peníze a jako 20%, kde já to mám našetřit. Tak já jim říkám, proč sakra chcete všichni investovat v Praze? Jo, se omlouvám za to slovíčko, ale ta posedlost s tou Prahou je věc, který já dlouhodobě jako nerozumím. Praha z těch jako čistě jako číselných věcí bude vycházet špatně a vychází špatně. Ty výnosy jsou tady jako maličký a nedává to smysl. Kolikrát stačí popojet jako 20, 30, 40 kilometrů za Prahou a dostanete násobně lepší výsledky. Jo? Prostě v Praze dneska spousta lidí dělá výnosy z nájmu na úrovni 2%, ale v Příbrami můžete být na 7, na 8 úplně bez problému. Jo? A to pár kilometrů relativně. A takže to, že dneska na účtu nemáte jako miliony, vůbec jako nic neznamená. A pro ty investice vám obvykle stačí jako částky na úrovni někde 300-400 tisíc a už jste na té skvělé výchozí pozici, která vám umožní do těch nemovitostí kvalitně investovat. Za mě třetí pravidlo, který je, že musíte být finančně a právně alespoň trochu gramotní. Jo? A v průběhu těch investic do nemovitostí vás zcela jistě čekají nějaké věci jako právního charakteru a dohadování se s nájemníkama, řešení spousty věcí. Budou se vás týkat nějaké jako daňové povinnosti. A tohle to všechno prostě byste měli zvládnout. A nebo být připravený na to, že tuhle tu práci jako na někoho přehodíte. Takže musíte být jako v hlavě to mít nastavený na to, že ne vždycky musíte všechno udělat sami a někdy je možná jako lepší dát někomu nějakou tisícovku a on to vyřeší za vás. Jo. Což je takový jako hrozně úsměvný. Já na začátku své kariéry jsem měl pocit, že právě v těch nemovitostech všechno za každou okolností musím jako umět vyřešit sám a rozumět tomu. A postupem se ukázalo, že prostě nechat některé věci na právníka nebo na daňového poradce je mnohem rychlejší, jednodušší, méně vám to zatíží hlavu a ve finále je to i levnější, protože prostě buď můžu jako 20 hodin studovat zákony a nebo 20 hodin pracuju a vydělávám peníze. A když si pak spočítám, kolik dám právníkovi, tak je pro mě mnohem lepší jako 20 hodin pracovat a dát právníkovi 4 tisíce, než se to snažit jako urvat za každou cenu sám. A takový to čtvrtý a poslední pravidlo je jako mít pevné nervy anebo si umět sednout na ruce. Během toho vašeho časového horizontu 25-30 letýho a i víc se vám zcela jistě v průběhu času bude dít to, že ty ceny nemovitostí občas prostě polezou nahoru a vy si budete říkat, a nemám to teď prodat, když bych vydělal, a nebo budou padat ty ceny těch nemovitostí a vy budete mít pocit, ježiši, nemám ty svoje peníze, ten vklad jako zachránit a teď tu nemovitost ještě prodat, než to jako spadne. A tam je důležitý znova se pak vrátit na začátek a přemýšlet, proč jste se do toho investování jako vlastně vůbec vrhli. Že tím vaším prvotním a možná jako jediným cílem je finanční nezávislost. Nikoliv prodat za nejvíc. Vaším cílem je prostě, až budete v důchodu, každý měsíc dostávat svých 15, 20, 25 tisíc a nemít teď na účtu 3 miliony, se kterými ale nevíte, co máte dělat a žere vám je inflace. Jo? A tak prostě jako zapomeňte na ty zvyky, které máte, jak na svých telefonech díváte, co zrovna dělají akcie a permanentně to kontrolujete, tak na tohle se u těch investičních nemovitostí jako vykašlete, nedělejte to. A vlastně jediný čas, kdy má smysl o tom jako trochu uvažovat, je opravdu ve stáří, kdy už jako si budete říkat, hej, jako už to nechci dál dělat a budete to chtít jako prodat. Pak má smysl jako třeba rok, dva předem to začít sledovat, ale stejně ty nejlepší momenty nikdy neuhlídáte. Kdyby by se dalo jasně definovat, kde ty nemovitosti jsou na tom topu a kdy jsou naopak jako nejvíc dole, tak prostě to udělá jako každý, ale trefit to je jako malý zázrak. To znamená, to vyprdněte, přemýšlejte o tom, že váš cíl je měsíční nájemný 15. na vašem účtu a všechno ostatní je jenom nějaká cesta, která k tomu vede. Tak když tyhle ty čtyři nějaký jako základní pravidílka jako splňujete, tak možná je nejvyšší čas o těch
investicích do nemovitostí začít jako uvažovat, protože čím dřív to uděláte, tím větší plody své práce jako můžete začít sklízet. O tom, jak pak ty věci fungují, když můžete mít těch investičních nemovitostí víc, nebo jak třeba zacházet s těma přebytkama z těch nájmů, si můžeme povídat v nějakém dalším videu. Mějte se hezky.